Vítejte u nového videa na kanále Moderní škola přežití. Má jmenuji se Jakub a v dnešním videu se podíváme na ochranu rukou. Konkrétně na rukavice. Myslím si, že tady to je opravdu velmi důležité téma, pokud se vydáváte někam do divočiny, pracujete, jste členové ozbrojených složek, tak právě ochrana vašich rukou je jedna z nejdůležitějších součástek pro plnění ať už služebních povinností, tak pobytu v divočině. Protože i malé zranění vás může opravdu velmi ohrozit. Ještě než se pustíme do samotného videa, chceme již tradičně poděkovat všem našim patronům, kteří nás pravidelně podporují na našem Patreonu. Velké díky také patří všem našim členům v naší uší VIP komunitě tady na YouTube. Pamatujte si, že i díky vaší podpoře vznikají nová videa, jako je právě tohle. Takže jdeme do toho videa už konečně. Pokud jste v očekávání a nevíte, co tady od toho videa můžete očekávat za konkrétní typy rukavic, tak se podíváme na Oakley podíváme se na BCB, podíváme se na Mechanixy, na německý Bundeswehrácký rukavice a nějaký rukavice od Helikonu. Takže si myslím, že si vybere opravdu každý. Ale vy si určitě pamatujete, že jsem už jedno video právě konkrétně o rukavicích Mechanix natáčel. A já se strašně omlouvám firmě Mechanix, ale já jsem je tam hrozně zhejtil. No a tady v tom videu se taky dozvíte, proč si myslím, že je lepší rukavice Mechanix nekupovat. Aha, to jste nečekali, co? To jste nečekali. Tak se na to podívat. Pojďte, pojďte. A v dnešní době už se cítím docela... E, nechoval jsem se moc dobře právě k rukavicím Mechanics a proto chci napravit svou reputaci a tady v tom, tady v tom videu uvíst firmu Mechanix trošičku na lepší míru. Protože firma Mechanix už nevyrábí rukavice, jako je vyráběla do posud a no to konkrétně s tímto suchým zipem, který se vlastně vůbec nedá nazývat suchým zipem. Byla to naprosto šílená blbost, která se okamžitě začala trhat a nefungovala prostě jako suchý zip. Proto jsem tady ty rukavice zhejtoval, proto se mi nelíbily a vlastně celou dobu spoustu let je vyráběla právě s tímto suchým zipem a stály tady ty rukavice za starou bačkoru. Nicméně firma Mechanix na to přišla, vyslyšela, myslím si, že asi hlasy zákazníků, nějaký zpětný recenze a začala ty rukavice dělat konečně pro normální lidi a začaly je dělat s normálním suchým Zipem. Sláva na zdar výletu, máme rukavice a jsme tu. Tady to jsou, prosím vás dámy a pánové, kořa, pořa, konečně pořádné rukavice a hned si o nich řekneme něco, uh, něco blíž, podíváme se konkrétně na celou tu značku. A nicméně u všech rukavic, prosím vás, berte v potaz to, že ať si pořídíte jakýkoliv rukavice, ať už uh, jedny z nejdražších ouklejů, uh, Mechanixy, anebo nějaký háčka, cokoliv, tak každá rukavice je spotřební zboží. Spotřební materiál který prostě vydrží určitou omezenou dobu používání a nejsou to prostě rukavice na, na furt. Takže to berte v potaz a i podle tady toho, podle vaší, vašeho způsobu používání, kde a jakým způsobem budete vaše rukavice používat, tak i tady ty kritéria berte v potaz a s tím vybírejte vaše případné rukavice. Určitě nepodceňujte ochranu vašich rukou, jak už jsem říkal, při plnění služebních povinností, anebo kdekoliv venku v terénu, i při survivalu. Spousta lidí se třeba směje, že jako hodně lidí nosí třeba rukavice do venku do lesa na nějakou práci, ale pokud se nad tím zamyslíte a budete se v divočině pohybovat nějakou delší dobu a budete odkázáni sami na sebe, tak právě ochrana rukou může být jeden z rozhodujících faktorů o tom, jak dlouho právě v té divočině setrváte zdraví. Protože i malé, malé zranění vás může opravdu velmi ohrozit. Vy se říznete na špatném místě, nebo nebudete mít vůbec rukavice, budete mít pořezaný, budete mít mozoly, budete mít záděry, budete mít prostě poškozené ruce. A venku v divočině se vám tady ty rány velmi rychle zanesou. Můžete chytit nějakou infekci, která potom nabide velkých rozměrů a nebude už tak jednoduché právě tady tu infekci zastavit. Budete muset použít antibiotika a další, další prostředky což si myslím, že je určitě špatný řešení. Takže proto prevence, prevence je základní pilíř v boji o přežití a tu prevenci byste měli dbát právě i na tu práci s rukama. Pokud jste samozřejmě střelci na střelnicích nebo vojáci, policisti, tak to je naprostá klasika, protože většina operátorů používá rukavice, protože ty ryslišty, ty lišty na těch zbraních, na puškách jsou velmi ostré a často to může střelce pořezat. Já už jsem takhle vyhodil několik služebních rukavic nebo několik rukavic, které jsem používal při službě v armádě, protože mi to právě rail lišty u Brena roztrhaly. Takže to neberte na lehkou váhu, rukavice jsou opravdu velmi důležitý. Dalším důležitým faktorem ochrany rukavic je samozřejmě nějaká ochrana proti chladnějším podmínkám, proti mrazu. I když není úplně dobrý asi mít rukavice s nějakou hustou výplní prostě péřovou nebo nějakou syntetickou, protože tam se potom razantně ztrácí motorické schopnosti, citlivost při práci a spousta dalšího. Já jsem za celou svoji dobu, vlastně co, co jsem třeba sloužil v armádě nebo co cestuju, tak jsem používal jenom obyčejný, lehký rukavice a i v nějakých v zimních měsících to naprosto bohatě stačí, protože si ty rukavice nebo ty ruce můžete schovávat pod bundu, do bundy, anebo když děláte nějakou činnost, nějakou aktivitu, tak se samozřejmě zahřejete a ty končetiny vám při práci na chlad netrpí. Ale je určitě dobrý brát právě v potaz tu ztrátu motorických schopností, protože v krizové situaci, pokud ztratíte ty motorické schopnosti, ať už chladem, anebo nějakou stresovou reakcí, ve které se budete pravděpodobně nacházet, tak ztráta motorických schopností může být opravdu velmi fatální a může vás to přivést do mnohých potíží. Takže vždycky se stresovou reakcí a s ní spojenou ztrátou, motorickou schop ztrátou motorických schopností, nějakého třesu a nějakých stresových podmínek, tak si vždycky počítejte, buďte na to připravený jak po psychické stránce, tak právě i prostřednictvím nějakého kvalitního vybavení a ochranou ruky. Rukou. Končetin, no si chraňte vaše ruce. Ještě než se pustíme do konkrétních značek a typů rukavic, měli bychom si rukavice nějakým způsobem rozdělit, aby ta orientace byla jednodušší. Já osobně si myslím, že bychom si mohli rukavice rozdělit na nějaké univerzální celoroční rukavice, jako jsou například Mechanixy a spoustu rukavic jim podobné. Za mě jsou to naprosto univerzální rukavice, které můžeme používat od jara do zimy. Já de facto nic jiného nepoužívám a můžeme je používat pro jakýkoliv činnosti, ať už o aktivit, po sběr hub, po nějakou aktivitu v lese, nějaký bushcraft a podobně. Pak máme rukavice bez prste. ty jsou vhodné zejména pro nějakou práci třeba s karabinama nebo pro nějakou činnost, kde potřebujeme nějaký zvýšený, nějakou zvýšenou citlivost prstů. Třeba například pro nějakou práci s elektronikou, s mobilem. A tak dále. Tady ty rukavice bez prstí jsem hodně používal a na našich cestách, protože nejsou, ne, nebudějí úplně militaristický vzhled a dají se dobře právě používat v kombinaci s mobilem, s prací a tak dále. Dále si můžeme rozdělit rukavice na. Univerzální rukavice s nějakou zvýšenou ochranou, ať už kloubů nebo nějakých dalších přídavných chráničů. Tady ty rukavice jsou zejména vhodné pro nějaké vojenské či taktické prostředí, pro policii a pro další profese, kde hrozí nějaké zvýšené riziko zranění právě ruky. A naposledy bychom si mohli rukavice rozdělit na krátkou manžetovou část a právě dlouhou nebo prodlouženou manžetovou část. Jaké jsou výhody a nevýhody právě krátké anebo dlouhé manžetové části? Krátkou manžetovou část určitě určitě využijete, když nosíte nějaké hodinky. V kombinaci s hodinkama, v kombinaci s nějakou třeba GPS navigací nebo s čímkoliv jiným. Protože vy pořád máte dobře utemované ty rukavice, pořád vám hezky drží na ruce, ale můžete plnohodnotně používat vaše hodinky nebo cokoliv jiného, co budete nosit na zápěstí. Když to Rukavice s dlouho manžetovou částí a můžete využívat právě pro krytí tady těch zařízení, že to přetáhnete přes to a budete tady to zařízení mít krytý a můžete to využít třeba, když pracujete jenom v tričku. Takže budete mít chráněnou daleko větší část paže nebo končetiny oproti rukavicím s krátkou manžetovou částí. Takže záleží opravdu na vás, jaký rukavice si koupíte, jaký rukavice budete používat, jestli s dlouhou manžetovou částí nebo s krátkou a potom nějaký ten konkrétní typ rukavic záleží na tom, v jakém prostředí budete vaše rukavice používat když už jsem tenkrát tak hrozně zhejtoval tady ty rukavice, tak by bylo docela férový tady to video začít právě rukavicemi Mechanics. Historie firmy Mechanics nám sahá do roku 1991 a v té době absolutně netušili, jakou odstartujou revoluci právě se svýma rukavicema jako první používaly tyto rukavice týmy Pit Stop Boxu na Daytona 500 v jednom z nejprestižnějších závodů NASCAR. Já absolutně nechápu, co to znamená vůbec, já úplně jsem zmatený, ale jediný, co vím, takže NASCAR jsou takový ty sakra rychlý auta, který jezdí do kolečka furt hrozně rychle a strašnou šílenou rychlostí a ty řidiči musí být neskuteční blázni a určitě potřebují strašně kvalitní ochranu rukou. A právě řidiči NASCAR se tenkrát spolehli na rukavice Mechanix. Následně měla firma poptávku od dalších 41 týmů nejen ze závodů NASCAR. Mechanics je světová špička používaná nejen mechaniky, dělníky, závodníky, ozbrojenými složkami, armádou, ale i průmyslem. Pojďme si alespoň v krátkosti říct, jaké typy a druhy rukavic můžeme v dnešní době od firmy Mechanix získat. Od Mechanixu můžeme mít ultratenké rukavice, speciality anebo covert, které používají 0,5 mm tlusté materiály. Tenké rukavice Fastfit první a druhé generace s 0,6 mm materiálu. Originál rukavice 0,6 mm materiálu. Zimní, například Azimut, Insulated, Element TS. Schrániči Impact 3 anebo Impact 2. Kožené rukavice, materiál 4X, Ledr anebo nebo durahide. A nebo také rukavice bez prsté. Tady v tom videu já už se nebudu moc rozkecávat o rukavicích Mechanics, protože jsem o nich už dost řekl právě v tom prvním videu, i když jsem je tam trošičku zhejtoval, ale to vůbec nevadí. Ten hejt chci tady trošičku teďka vyvrátit, kvůli tady tomu právě jsem se rozhodl udělat i tady to druhý video, protože ty rukavice se teďka fakt už zaslouze, zasloužej. a ty technické specifikace nebo nějaký ta, ta omáčka vokolo, tu máte v tom prvním videu. Nicméně těch rukavic Mechanics dělá opravdu strašnou spoustu záleží na tom, jakou, jakou, jaký typ si vyberete, pokud se budete rozhodovat u těch impactů s tou, s tou ochranou, s tou zvýšenou ochranou těch, těch částí na ruce tak a nevěděli byste, jestli dvojku nebo trojku tak to asi neřešte protože rozdíl mezi impact 2 a impact 3 je naprosto úplně v detailech, který nemá ani cenu prostě říkat a je úplně jedno, jaký si vyberete takže tady ten detail neřešte. Nicméně si ukážeme, jakým způsobem se změnil vývoj právě těch rukavic Mechanics a mám to ověřený u několika druhů. V dnešní době už si troufám říct, že pokud si budete objednávat Mechanicsy, tak ve většině případech vám přijdou ty nový, už ty upravené verze a ne ty starý. Ty, které byly fakt jako naprd. Pokud samozřejmě třeba nějaký Army Shop ještě drží skladem nějaký, nějaký tady ty starší tak se na to zeptejte třeba v poznámce pro prodejce, jestli se jedná už o tu novou verzi s tím vylepšeným suchým zipem, anebo jestli to je náhodou ještě ten starý. A kdyby to byl ten starý, tak chtějte ten nový, protože ty staré rukavice prostě za ty peníze nestojí. Jako první si tedy ukážeme ty upravený rukavice Mechanics. Já jsem si pořídil tady ty Mechanics Durahide Leather, můžete je sehnat kolem 800, tak nějak záleží, kde to budete kupovat. Mně se tady ty rukavice líbily právě pro obyčejný každodenní použití. Nemají nějaký extra taktický barvy, nejsou v multikemu a v něčem podobným. Strašně dobře se nosí, jsou hrozně pohodlný, jsou dost kvalitní pro jakoukoliv práci, třeba s nožem, se dřevem, v lese, prostě co Koli. Prostě takový obyčejný rukavice pro každodenní práci nebo pro nějaký výlety do přírody. Musel jsme si to teda osadit takhle parakorda, oni tady na to mají dokonce i takovou červenou popruhovinu, že to umožní právě nositeli si připnout kamkoliv na výstroj. A v čem se všechny teďka už rukavice mechanik slyší, a jak už jsem říkal, obsahují tady ten klasický suchý zip. Obyčejný prostě suchý zip, na kterým není co zkazit, Tady na tom suchém zipu se nemá co zkazit, tady prostě ten suchý vám bude fungovat XY y let, než tady od toho, co byl na těch původních, původních generacích, u těch původních rukavic. Tady byl právě problém tady v, tý, tady v tom suchém zipu, těch samců, který prostě moc dobře uh, nekorespondoval právě s tím obyčejným slucháčem. A když se podíváte, tak to vůbec prostě to nedrželo. Takže vy se to připli prostě. A ty rukavice se vám hnedka, hnedka prostě rozeply, a byly to naprosto k ničemu. Uh, tady to konečně vyřešili, líbí se mi to. Uh, už, ty, už to má, jak jsem říkal, všechny druhy, takže už se toho nemusíte bát. A ty rukavice konečně dostávají svého pravého jména tady to video neberte úplně jako recenzi nějakých konkrétních rukavic, jenom takový rychlo představení. Takže jenom v krátkosti, tady ty rukavice jsou z edice Work, jsou vyrobený ze syntetické kůže, z 0,6 mm syntetické kůže a tady ta dlaňová část je hovězí kůže. Mají taky materiál Track Dry pro ventilaci a jsou fakt jako hodně pohodlný a příjemný. No a teďka se společně pojďme podívat na rukavice Oakley Factory Pilot New Kaki. Myslím si, že tady ty rukavice si to opravdu velmi zaslouží, protože jsou takový zvláštní a jiný než ostatní. Historie firmy Oakley nám sahá do roku 1975, kdy právě Jim Jenner, což je jeho zakladatel, který je považován za jednoho z nejkreativnějších návrhářů, začínal právě v garáži s velmi nízkou investicí. Jeho moto zní, že vše na světě může být uděláno lépe, Otázkou však je, kdo a kdy to lépe udělá. Já už jsem o firmě Oakley mluvil právě v našem videu balistické a odolné brýle. Pokud se tady to video neviděli, určitě se na něj podívejte, odkaz máte dole v popisku videa a nahoře v kartách. A tady v tom videu jsem sakra taky strašně zhejtoval právě firmu Oakley, ale to v kombinaci právě s jejich balistickými brýlemi M-Frame 2.0. Protože nás 2.0 je hrozně důležitý, protože ty brýle jsou sice starší generace, ale tady ty brýle stojí docela dost velký ranec peněz. Třeba nějaký základní set se pohybuje kolem 5000, což si myslím, že je na balistický brýle v dnešní době Fakt docela randál. A tady ty Braille mají právě velkou, velký nešvar v tom, že dělají takové věci, který se dozvíte právě v tom videu. Já nebudu předbíhat, že jo, takže se na to video podívejte, pokud vás tady ty nešvary u tady těch brýlí zajímají. Nicméně, rukavice jsou úplně jiný produkt. Já jsem tady ty rukavice celý život chtěl, fakt celý život. Strašně jsem si je přál. Jsou to úplně neskutečně hezký, sexy rukavice, které vypadají fakt dobře na fotkách, ve videích a hlavně jsou strašně pohodlný A jsou to jedny z mála rukavic právě tady s tou uhlíkovou ochranou nebo s karbonovou ochranou, který. Vám Vás nedřou. Protože spoustou třeba lacinějších rukavic tady s tou ochranou právě cítíte ty klouby, že vás to prostě řeže. Že to tam prostě nemá co dělat. A právě u Oakleyu to necítíte. To je jako kdyby jako kdyby žádnou ochranu neměly a ty rukavice jsou neskutečně pohodlný. Mají skvělou citlivost, úplně úžasnou citlivost. Cítíte v tom úplně každý detail, každou, každou část pouště, při střelbě, prostě cokoliv. Mají skvělé vyřešené odvětrávání, je tam nějaká, je tam použitá zajímavá kombinace materiálu, takže tady ty rukavice vymýšlel fakt někdo, kdo věděl, kde a za jakých podmínek se budou používat. Hodně se mi líbí tady ta, tady ta, manžetová část tady s těma výstupkama, kterou vlastně využijete při nasazování rukavic, abyste si hezky dotáhli tu rukavici právě až na konec, prstů. Mají to hodně dobře vyřešený a vymyšlený. Nicméně ta cenovka je samozřejmě vyšší. Tady v tom videu si ukážeme ještě takovou alternativu, takovou řekněme kopii k, tady k těm, tady k těm rukavicím, i když ne moc levnější, ale to se nechte překvapit. Tedy jsme si ukázali originální okle, tak se taky podíváme na jejich, řekněme, čistokrevnou repliku. Tady to jsou rukavice BCB Combat od firmy BCB, kterou jistě moc dobře znáte, není třeba představovat. Tady ta firma vyrábí spoustu věcí, spoustu doplňků různého survival příslušenství, outdoorového příslušenství a je oblíbená zejména v Anglii a v britské armádě. Nicméně tady ty rukavice stojí kolem tisícovky, tisíc korun, Což a to záleží na vás prostě. No, jestli zainvestujete 18 korun nebo 17 korun do originálních oklejů a nebo do tisíc korun právě do BCBček, který nesou název Combat. Nicméně to použitý, ty použitý materiály tam jsou hodně obdobný, jako je tomu u Oakleyu. Je tam použitá kombinace různých materiálů. Je tady kůže, nebo spíš koženka a uhlíková karbonová ochrana kloubů. Nicméně abych je trošičku oddělil tady ty rukavice od sebe, tak je to zejména v pohodlnosti. Tam ty rukavice Oakley, to jsou velikost S, takže mi jsou opravdu velmi akorát, když bych to tak řekl. Jsou mi prostě naprosto akorát, nemám žádnou vůli a ty rukavice prostě sedí přibitý, i když prostě jsem spocený, i když jsou ty rukavice mokrý, úplně všechno v pohodě. Tyhle ty, ty BCB jsou velikost M a jsou mi maličko větší. Když jsou mokrý nebo když jsem spocený, tak se nějak nezmenšují, nějak se prostě nepřizpůsobí ruce, pořád si drží stejnou velikost, ale jsou mi maličko, mám tam, mám tam maličko vůle. Teďka záleží na vás, jakou velikost budete preferovat třeba při střelbě z ručních palných zbraní. Jestli chcete mít rukavice úplně natěsno, anebo s nějakou, s nějakou vůlí. To záleží čistě na vás. Mně třeba vyhovuje mít rukavici úplně na ruce, úplně prostě na těle, aby, abych tam prostě žádnou vůli neměl, protože víc materiálu, větší vůle mi úplně nesedí právě v kombinaci s, se zbraněma. Nicméně ta pohodlnost tady těch rukavic je velmi dobrá na to, že se jedná o kopie, i když teda dražší kopie, tak ta pohodlnost tam je velmi vysoká. Samozřejmě místo oznaku Oakleyu tady máme standardní znak firmy BCB, jinak vypadají Hodně podobně, akorát jsou malečko takový světlejší, protože ty oukleje piloty jsou víc do kojotí barvy. Máme tady taky takovýhle Takovýhle výstupky právě u té manžetové části, že se ta rukavice líp natahuje, právě, takže to je super. Nicméně, jakým způsobem vydrží, jak jak houževnatý materiály to budou, to by to by chtělo nějaký dlouhodobější testování, například při misi v Afganistánu, kde každý rukavice dostanou fakt jako hodně zabrat. Jenže co jsem četl třeba od recenze od kluků ze Soldato týmu, přímo na rukavice Oakley. Pilot, tak to jsou snad jedny z mála rukavic, který vydržely celý nasazení půlroční a nejevily téměř žádné větší známky opotřebení nebo nějakého roztrhnutí. Jak by, jak by se, jak by se chovaly tady ty BCB, těžko říct. Já je používám pouze na takové, na takové různé externí záběry se zbraněma a, a nosím, je, nosím je jako obyčejný rukavice. S nějakou zvýšenou ochranou. A tady při tom používání každodenním se těm rukavicím samozřejmě nic stát nemůže, takže to testování se nedá říct, že by probíhalo nějak intenzivně, zejména tady s těma rukavicemi normální použití vydrží úplně v pohodě, ale nějaký taktický nasazení. Určitě mi napište dolů do komentářů, pokud tady s těma rukavicema máte nějaké zkušenosti, používáte je třeba v práci nebo je používáte na střelnici, jakým způsobem se chovají ty materiály, jestli se vyplatí vůbec tady do těch kopí investovat. Já jsem si tady ty rukavice kupoval, protože jsem fanda tady těch rukavic nebo celkově firmy Oakley a chtěl jsem vidět, jak si stojí právě kopie. My těch kopií máme dneska na trhu celou řadu, protože ta karbonová ochrana kloubu je docela, docela známá, docela proslavená a můžeme je vidět na různých rukavicích, ale tady to jsou, jak už jsem říkal na začátku, na začátku oslovení, tak to se jedná o nějakou čistokrevnější prostě kopy, která, která se originálním rukavicím velmi přibližuje. Teď se vrátíme trošičku do minulosti, ale ne zas do tak vzdálené minulosti, protože tady ty rukavice si pořád drží svoji popularitu a spousta lidí je stále používá. Ptáte se, co to je? Jedná se o Nomexové rukavice německé armády Bundeswehr. Samozřejmě tady těch Numexových rukavic je celá řada, můžete mít i od americké armády Numexové rukavice a dělá to i spousta dalších firm. Tady ty rukavice jsou druhojakostní, což znamená, že nejsou nový, není to nový kousek, je to skladová položka právě z německé armády Bundeswehru a Dej se se nad několika jakostech, samozřejmě jako sní a nebo nový kousky. Nicméně tady ty rukavice my jsme používali právě pro slaňování nebo pro nějakou práci s lanama, ať už třeba při lezení nebo slaňování, cokoliv. A to z jednoho prostého důvodu, že vlastně jsou vyrobený z Nomexu, z nehořlového materiálu. Jsou to zejména rukavice vhodné pro piloty. A tady ta vlastně kožená část tak má skvělé vlastnosti vlastně s ohněm nebo i při tření vlastně materiálu rukavice s lanama, takže vás to nepálí, můžete opravdu bezpečně slaňovat a můžete to používat třeba i nevím, při bushcraftu nebo při nějakém pobytu v lese s nějakýma s nějakýma ešusama na ohni, prostě vás to nepálí, ať do toho vezmete cokoliv, nebo nějaký žhavej klacek, Jo, prostě budete potřebovat přiložit nebo cokoliv, nebo vzít nějaký, vzít nějaký jídlo prostě z, z grilu, cokoliv, tak tady ty rukavice to skvěle vydržej a ta vaše ruka bude fakt skvěle ochráněná. Takže tady ty rukavice, ať už jakýkoliv, ať už americký armády, nebo tady ty bundesvérácký rukavice, tak, tak nomexky jsou skvělou, skvělou volbou pro jakýkoliv použití. Oni mají docela i skvělou citlivost, samozřejmě podle velikosti, když si je jako je najdete, že? Tak tady ty mám přímo na ruku a ta citlivost je v tom neskutečná. Prostě je to úplně skvělý, můžete s tím dělat i se zbraně, má nějakou citlivější, citlivější práci na motoriku. Je to velmi zajímavý kousek vybavení. Akorát má teda tu delší manžetovou část, takže spousta lidí si to nějakým způsobem ohrnovala, jo, aby měli kratší tu manžetovou část, aby se dali používat v kombinaci s Garmin navigací nebo s hodinkama, a podobně. E, nicméně ta, man ta další manžetová část není asi úplně nějaký extra problém. E, za... jo, ještě vám řeknu cenu, to se normálně pomějete. Tady ty rukavice v té druhé jakosti stojí kolem 100-150 korun prostě. Jo. A za tu cenu vám ty rukavice nabídnou úplně neskutečný množství benefitů. A ty originální, originální americký třeba Numexky se pohybují třeba kolem 700-800 korun, záleží kde to koupíte. Což což myslím, že je hodně jako konkurencehodná cena oproti dalším rukavicím. Takže tady to je taková zajímavá alternativa k takticko-pracovním rukavicím, protože to můžete používat jak v kombinaci se zbraněma, tak při nějaké práci prostě venku se dřevem, tak právě i při nějaké práci s ohněm anebo slanama, při nějakým lezení, slaňování a podobně. Ještě jsem zapomněl vám říct jednu velmi důležitou informaci, i když jsem ji částečně nakousl s tím, že se dají tady ty rukavice používat s nějakými vařícími nebo žhavými nebo extra žhavými předměty z ohně a podobně. Tak rukavice Nomex jsou odolné do 100 stupňů celozia, takže no prostě se nebojte je používat někde s něčím horkým. No a jako poslední rukavice, na který se společně podíváme, tak jsou Helicon Impact. Tady ty rukavice jsou bez prste, jak můžete vidět, a já jsem je používal na našich cestách. A to zejména v kombinaci s různýma trekovými hůlkama, na různých trekách, túrách a podobně. Kdy máte vlastně ochráněnou dlaňovou část, máte dost dobře ochráněnou tu ruku, klouby máte ochráněný, ale máte volný prsty já jsem se bál, že teďka na nás něco spadne, nějaký šutr. Ale máte pořád ochráněný, ochrá... ale máte pořád volný prsty pro práci s karabinama, pro práci s mobilním příslušenstvím a podobně. Takže tady ty rukavice jsou takovým zástupcem druhů rukavic bez prstů. Mají takový aktivní gel, prostě mají gelový takový vycpávky, takže to hodně tlumí různé nárazy, různé úchopy nějakých, nějakých, předmětů, ať už klacků nebo čehokoliv jiného. Mají opravdu velký masivní suchý zip, který jen tak něco nerozdělá a nosej se fakt dost dobře, fakt pohodlně. Já jsem si je hrozně oblíbil. Jediné, jediná vlastně nevýhoda tady těch rukavic je, když jsou spocený, když se propotíte, když dlouho nějak chodíte prostě, tak se z těch rukavic potom dostat. Oni sice tady mají takový takový malý plošky vlastně pro chycení a sejmutí těch rukavic z dlaně, ale jakmile jste spocený, prostě, nebo ty rukavice jsou mokrý, tak se to sundává dost nekomfortně. Ale to je myslím, že taková jedna, jedna drobná nevýhoda. Ale tady ten problém budete řešit u spousty rukavic bez prstů. Takže tady to je takový poslední druh rukavic, nebo typ rukavic bez prstů. Záleží na tom zase, kdy je budete používat, jakým způsobem je budete používat. Tady ty rukavice bych spíš viděl pro použití, jak říkám, nějakým, při nějakém trekkingu a podobně, anebo pro odstřelovače. Ale odstřelovače většinou používají, že si třeba ustříhnou třeba jeden, dva prsty, nic extra. Ono je lepší mít v nějakém taktickým prostředí chráněný opravdu celý ty ruce i včetně prstů. A tady ty bezprstí bych viděl spíš na nějaké civilní použití venku při turistice a podobně. Přemýšlel jsem, čím ukončíme tady to video a řekl bych, že by bylo dobrý ještě jednou si zopakovat, abychom nepodceňovali ochranu rukou. Protože ať už se vydáváte do víru divočiny, anebo budete chránit zájmy v ozbrojených složkách, tak. Ta ochrana rukou je vždycky velká priorita pro dokončení v úkolu, anebo jenom dokončení ve zdraví, dokončení jakéhokoliv výletu nebo jakékoliv cesty. Takže ať už se rozhodnete pro bezprsté, bezprsté rukavice, nějaké rukavice se zvýšenou odolností, se zvýšenou ochranou, Nomexové rukavice, anebo jakékoliv univerzální rukavice, ať už Mechanics, nebo od nějakých, od nějakých lacinějších značek. To nechám čistě na vás, vždycky počítejte s tím, že rukavice jsou spotřební materiál, že se prostě časem zničí a pokud se vám jenom roztrhnou, no tak prostě není nic jednoduššího, než si vzít nějakou jehlu a niť a opravit si to, protože české ručičky zvládnou téměř vše. My vám děkujeme za shlednutí tohoto videa, určitě nám napište vaše názory a zkušenosti dolů do komentářů. Napište nám, s jakými typy rukavic máte nejlepší zkušenosti, které používáte. Zkuste to formulovat, jaký typ, jaký druh rukavic využíváte, jestli bez prste, se zvýšenou odolností, nebo nějaký ohněvzdorný, nebo Nomexový rukavice, nebo jakýkoliv jiný, plus po případě nějaký přímý typ na nějaký konkrétní, konkrétní druh rukavic. A my vám strašně moc děkujeme, doufám, že jste se dozvěděli něco nového a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Pokud se vám líbí naše videa, líbí se vám naše tvorba, tak budeme rádi, když se přihlásíte k odběru na tomto kanále, protože nových videí bude postupně jen a jen přibývat a napíšete nám třeba nějaký milý komentář, protože vás to nic nestojí a nás to velmi potěší, protože jsme rádi, když se vám naše videa líbí. A je to prostě fakt milý, když máme nějakou zpětnou vazbu. Která je prostě příjemná a není příliš negativně kritická. Takže se mějte krásně, děkuji vám za shlednutí ještě jednou a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.